Viděl jsi to? To si vyfotím a hodím na Snap. Počkej, Deniso, co to děláš? No, fotím se tě. No počkej, ale to se mě musíš zeptat. A proč? No, hodně lidí si myslí, že je to kvůli GDPR, ale to jsou jen takové řeči. Více se dozvíte v popisu videa.